Vážně, vážně. Pojďme si uklidnit, tohle je bordel. Tak já nebudu skleslej, já se těším na to, že si to tady užiju se svým klanem, se svojí improu, se svojí rodinou. Je to zvláštní, ale můžu si dělat, co chci. Hele, úžasný. Měli jsme pro koho hrát, takže já jsem spokojený. Nejsem ovce. Hele, nebojím se ničeho. Svoji propojenost a kolegialitu a loajálnost a napojenost s Ondřejem Králem asi budeme oči povsítit. Ale doražte určitě, teďka končíme dneska sice v Praze, ale tour byla skvělá, ale na jaře určitě pojedeme další, na podzim snad taky, takže bude dobře, doražte, děláme úplně jinou věc, která tady nikdy nebyla, takže pokud se chcete pobavit a zároveň třeba se zamyslet nad svým životem, tak doražte. Nejsem ovce. Já mám na kluky úplně jiné napojení, protože rozumím, co říkají, a si to úplně cítím. A rozumíš každému slovu? Skoro. Je tak komba, kam se schováš, když se něco stane. To znamená, že musíš vzít grešle a držet je. Nastýka. To je takový ptáček. Je řabina? Něco si řabe. Buďte upřímní s sebou a s ostatníma a nebuďte ovci. A tebe nic kromě jako kluku neovlivní na té stage prostě. Třeba lidi nebo... Ale jo, tak jako ta stage celkově ovlivňuje, že už to prostředí, tak každý divadlo nebo každý prostor je jiný. A jako lidi to tě ovlivní určitě i ty lidi, jako z těch cítíš jako už s čím tam jdou, že ty lidi. Včera jsme hráli v Brně a zapojili jsme docela dost jako lidi a snad všichni nám dali mobily. Jsme jako byli dva zlatokopové, co si chtějí přivydělat, tak každý nám dal jako mobil a pojď Peli, i Peli nám dal mobil. Peli je pak málem odnes všechny, vole. No. Ten to byl fakt Peli je náš fotograf, vole, to je dobrý kluk, jak jsi měl, vole. Tady řekni něco, vole. Já nic nechci říkat. Vůbec nic nechci říkat. Takže od těch lidech se nedá jen říct, nic dobrýho se nedá o tom říct, o nich, ne? Ty vole, tak to seru. Peli prostě dělá svůj biznes a...
Okay. Teď si představte si, jako když jsme vždycky na zkušebně, jsme svobodní, ty vole. Neřešme, jestli to je dobrý nebo ne, pojďme to prostě napálit. Jo? OK, souhlas. Raz, dva, tři. Jsi stejnej neumělý jako já, ale ty jsi větší trošku. Promiň. Tak já mám svoje mraky, ty máš svůj rituál. No jo, ale to už děláme 10 let. No tak my se chceš... 10 let každý den tady přijdu. A ty mi říkáš, že mám svoje mraváčky. Tvoje pomeranče, já ty pak na to naletím, dělám a pak zase tady. Žij teď a tady. Jo. Tak. Teďka se ti musím nastavovat takhle. Nikdy nevíš, za co jí máš. Co jí máš, nebo nedáš, nevíš vůbec. Ještě budeš přeskakovat, já no, se naběh. Teď se láme ten chleba. Máme po tour 9 zastávek, Nebuďme ovce, 5. tour za 2 roky fungování. Myslím, že nejlepší, nejvíc připravená. Samozřejmě, že chybky byly a snažíme se z nich vždycky poučit, takže každý to jde lehce nahoru a víc nahoru. A bych chtěl poděkovat klukům, protože bez nich bych nebyl nic a stejně tak naopak, prostě jsme dobrá trojka, která strašně dobře funguje. Chtěl bych poděkovat nejvíc Pavlovi Starkovi, který je s náma od začátku a ve všem nám strašně pomohl a mohl bych jmenovat dalších 1000 jmén, ale asi to tu největší zásluhu si zaslouží on, protože s náma byl od začátku, dal nám šanci a nebál se toho, že za ním přišli dva úplně vystřelení kluci, kteří mu říkali o tom, jak se dá improvizovat jako divadelně a tak, no, takže díky Pavle a díky všem, který nás podporujete, protože bez vás bychom zase byli jako polovičetí, takže díky moc všem. Hej!